za mě. Třetí planetou ve sluneční soustavě je Země, na které se nacházíme. Na rozdíl od ostatních planet sluneční soustavy se Země liší tím, že její atmosféra obsahuje kyslík a že se na ní nachází kapalná voda. Tyto dvě základní podmínky umožnily vznik a existenci života na Zemi. Pro život je také velmi důležitá vzdálenost od Slunce, díky níž je naše planeta rovnoměrně ohřívána a chlazována. Ano, v roce 2019 se nenašla žádná jiná planeta, která by měla atmosféru, ve které se nachází kyslík. Možná Titan, na kterým zatím nepřistála ani jediná sonda. Ale to se dozvíme v budoucnosti. Tato atmosféra prostě obsahuje kyslík, který se dá dýchat, ne jako na Venuši. A dokonce má dobrou gravitaci na to, aby nelevitovaly předměty a aby nepadaly pomalu dolů. Povrch Země je relativně klidný a kolem je magnetické ochranné pole. Z obrovské dálky by se nám Země jevila jako modrá planeta. Z menší dálky lze uvidět bílé mraky, modrozelené oceány a s hnědozelenou pevninou. Doba oběhu okolo Slunce je 365 dní a doba vlastně otočení kolem své osy trvá 23 minut a 57 minut. Pokud jste ale do této doby ještě neviděli, vlastně jak vznikla naše planeta, tak vám můžu říct, že planeta naše vznikla před 4,7 miliardami let a život na této planetě je 3,5 miliardy let starý. Takže tak je stará naše planeta a život na naší planetě Zemi. Země není kulatá, jak se hodně lidí myslí. Na severním a jižním pólu je trošku zprsklá. Proto od zemského jádra k severnímu nebo k jižnímu pólu je to 6357 km. Ale od jádra našeho zemského vlastně je to 6388 podle rovníku. A jak je vlastně velká plocha zemského povrchu? Úplně jednoduché. Povrch celé naší planety měří 510 milionů kilometrů čtverečních. Z toho jsou více než 2/3 pokryty vodou světovým oceánem. Je to 361 milionů kilometrů čtverečních. Souš neboli pevnina zaujímá 149 milionů kilometrů čtverečních. Země je nakloněná kvůli severnímu a jižnímu pólu. Proto se neotáčí rovně, ale proto je šikmá. Protože kdyby to takto nebylo, tak by možná byla vlastně noc a den trošku delší, než je momentálně teď. Ale to teďka necháme být. To teď nebudeme řešit. Teď se vrátíme k tomu, jak vlastně naše planeta Země vznikla. Bylo to tak, že Téa, která byla vlastně stejně velká jako planeta Mars v tuto dobu, tak přesně před 4,7 miliardami lety do nás narazila a proto možná kdyby touto planetou nebyla, tak bychom tady možná nebyli a život na této planetě by vůbec neexistoval. I na tomto obrázku je vidět, že na naší planetě dřív doopravdy byla láva, lávové oceány, jako je teďka momentálně na Venuši. Ale to se všechno během 4,7 miliard let naše planeta totálně změnila. Takhle to zde vidíte. No a toto je naše planeta v tento čas. Je to docela úplně jiné, že ano? Já si myslím, že ano. Podle mě je naše planeta Země nádherná a můžeme být rádi, že na této planetě jsme. Protože to, jak vypadala a co se vlastně stalo před tolika miliardami let, prostě teďka si nikdo neumí představit. Naše planeta má ale i
svoji přirozenou družici. No a tato družice se jmenuje Měsíc. Měsíc je tak asi 4x menší než Země. Na Měsíci je malá gravitace. No a proto tam zde skákat a pomaličku padat na její povrch. I Měsíc ale je k nám vždycky otočen přivrácenou stranou a tak se otáčí kolem nás. Také se možná ptáte, proč Měsíc je flikatý. No, protože na Měsíci není voda a proto tam není žádná existence života. A tomu se říká Černé moře. A nebo také Měsíční moře. Tyto Měsíční moře jsou to sníženiny vyplněné stuhlou tmavou lávou. Na povrchu Měsíce najdeme i ohromná světlá místa. Jsou to krátery pokryté vrstvou prachu. Přežití na Měsíci jsou takových 10 vteřin. No a přežití na Zemi je to velmi jednoduché. Protože na planetě Zemi v tuto chvíli přežívají lidi více než 80 až 90 let. No, ale také přežívají někteří i více než 110. Například Emma, která zemřela v roce 2016 nebo 15. Na naší bývalé planetě bychom asi přežili možná takových 3-4 vteřiny, protože bychom se vypařili. Pro toto video by to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu moc rád, když tady na tady tom videu ze Země, aby jsem viděl, že Zemi máte rádi a že jste rádi, že na této planetě žijete, tak aby se tady dali takových 6 lajků. Budu za to moc rád. A to by bylo zatím pro dnešní video všechno, takže doufám, že se vám tady to video líbilo. Ještě natočím Mars, a to za chvíli, takže zatím čau.